V sobotu 30. listopadu se zaplnilo náměstí Jiřího z Poděbrad v Hořicích těmi, kdo chtěli načerpat předvánoční atmosféru. Konaly se tu totiž tradiční adventní trhy, a to už po 13. Co na návštěvníky čekalo, nám řekl pořadatel akce Pavel Byčiště. Dneska nám tady budou účinkovat děti z různých základních a uměleckých škol. Celkem jsme napočítali asi 250 dušiček, kteří nám tady budou zpívat, hrát, recitovat a tak dále. No a odpoledne bude zábavný program s rádiem Blaník, v rámci čehož nám tady vystoupí hlavní hvězda dnešního dne, a tím je zpěvák Standa Hložek. Dopoledne byl k vidění tanec, zazněly koledy, básničky nebo říkanky, které si pro nás připravili například děti ze základní umělecké školy Hořice, základní školy Chodovice, základní umělecké školy Melodie nebo z dětského domova Nechanice. Mnohé rodiče zahřálo vystoupení jejich ratolestí. A kdo byl přece jenom zmrzlý, mohl se zahřát svařeným vínem, které provonilo celý trh. Vánoční svařák nebyl to jediné, co bylo k dostání. Stánkaři si pro nás připravili bohatý výběr zboží od trdelníků, klobás, sejkor nebo syrupů, přes vánoční ozdoby, věnce nebo jmelí a mnoho jiného. Nechyběla ani ukázka práce sochařů z místní školy. Snažili jsme se o to, aby letos opět zde byly stánky s takovými řemeslnými výrobky, a myslím si, že se nám to docela i povedlo. Máme tady bohatý výběr, každý si přeje na své, dá se tady koupit spousta dárků a ochutnat lecos. Pod vánočním stromem stál dřevěný betlém. No a k betlému patří zvířátka. Ta byla o kousek níž a děti si je mohly pohladit. Pohoda adventu byla patrná i u návštěvníků, kterých bylo mnoho. Zeptali jsme se jich, co pro ně znamená adventní čas. Důvod k zamyšlení, ale zároveň i spousta práce, protože nejen v rodině, ale my shodou okolností dneska máme na gymnáziu, střední odborné škole a na zemědělské škole máme v podstatě den otevřených dveří, takže já teďka pobíhám mezi školami a vítám ty, kteří k nám možná zavítají příští rok. No, já to úplně neprožívám. No, sladký, ne? Krásný, popijeme pěkně svařáček, všechno, pobavíme se. Tak takovou trošku honičku, ale jinak je to krásný, tady nám dneska i nachumelilo do rána. A hlavně je to krásný pro děti. Takže děti si to užijou určitě a všude to tady voní. Tak jsme spokojení a to je asi všechno.